Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dagmar Kožinová. Paní Dagmar Kožinová pracovala a pracuje ještě jako manažérka? Ano. V nějaký stavební firmě nebo? Výrobce stavebních materiálů. Výrobce jeden z největších v České republice. Jeden z největších v České republice, ale kromě toho, a to je to, proč jste dnes naším hostem a my jsme vám za to vděční, je, že vy jste založila nebo vytvořila projekt Ženské cykly. Já jsem po večerech jsem se asi hodně nudila, tak jsem vytvořila projekt Ženské cykly. A je to projekt, který vznikl díky mé osobní životní zkušenosti, protože kdo pracuje na manažerských pozicích a hlavně ženy, tak to zná. Je to obrovský tlak na výkon a my se dost často snažíme být jak muži. Ale, prosím, jo. No, jako bohužel. A ono to prostě nejde. Takže dřív nebo později to tělo nám začne částečně vypovídat službu. Máme třeba nějaké nemoci, premenstruační syndromy a podobně. Tak to muži nemají, to je pravda. A vy tam zmiňujete, že jako my se vůbec dneska o tom jako stydíme mluvit. Tak já si myslím, jako... že není úplně běžné mluvit o menstruaci. Ne, není, není. No. A vy o tom mluvíte jako bez problémů. A vlastně toho se to? Týkají ty čtyři cykly. Protože menstruace není jenom o menstruaci. Ne, není, vlastně... ne. To, ale... Zajímavý je, že se o tom stydíme mluvit, ale přitom v reklamách pořád. No, tak to je trošku jiný způsob komunikace, protože to je vlastně komunikace, to je biznis, takže tam se o tom nestydíme mluvit, ale zase na druhou stranu nevidíme tam červenou krev, vidíme tam modrou. Ne, to zatím ne. Takže... Tam je modrá, že? Tam je modrá, a takže... A co si o tom myslíte, o takový reklamě? To může třeba pro mladíka pak působit dezorientačně. A rozhodně. Řekl, seš nemocná? Možná i pro mladou slečnu, pokud jako si s ní doma maminka nepromluví, že tak může být možná pak vyděšená. Dobře, ale tak vy sama jste zastáncem, to já jsem si udělal nějaký výpisky. Mm-hmm. Vy tady třeba říkáte, pokud žena i muž pochopí, že se život, nálada a povaha každé ženy mění v souvislosti s cykličností, tedy čtyřmi fázemi menstruace, jsem to řekl. Dobře, zatím dobrý. Bude náš život více harmonický. A my tady máme takový graf váš, který se týká těch čtyř cyklů, že jo? Ano. No, a protože my jsme populárně naučnej pořad, tak to tady můžeme vysvětlit. To jste tak rozdělila vy, nebo je to tak? Já jsem to tak nerozdělila. Já jsem se o tomto dozvěděla z knihy od Mirandy Gray, která vlastně o tom píše. Aha. A tady toto je kruh, který já mám ve svém online programu. A je to kruh cykličnosti a tak, jak jsem říkala, většinou všichni známe menstruaci, ale vůbec nevíme, že žena prochází v průběhu měsíce čtyřmi fázemi. No to nevíme, no. No, ale zdá se vám určitě, že žena není pořád stejná, že? To, co třeba funguje jeden den, tak na druhý den nefunguje. No to často, no. No. To je právě ono, jo. To je a proto, to s tím souvisí? No, to je právě ono, protože... Aha, a tak třeba... proč se mění chlap? No, možná v souvislosti právě s proměnou té jeho ženy. Jo, takhle. I když je teda sám třeba? No, tak pak je to otázka. Sousedka na něj může mít vliv. No, ale dobře, pojďme k tomuhle. Takže, kde začneme? Můžeme začat tou menstruací, protože... Rovnou to... menstruací. No, teď pojďme do toho, jako, ať dáme najevo, že není. To každý pozná, to každá žena pozná. A není proč se stydět o tom mluvit, jo? Rozhodně ne. Takže, no. A navíc je to fáze, kterou fakt každá pozná. Každá žena i každý muž většinou. No, to jo, to... Takhle pozná, když jako je dotázaný nebo nějak to, ale, že by přišel někam a řekl, ty. To ne. To ne. A většinou naopak, když žena jí menstruuje a není třeba dobře, tak to většinou ani neřekne. Většinou řekne, většinou řekne, že jí třeba není dobře, no, protože no, jí něco bolí. Řekne, že jí není dobře, tak chlap si řekne, asi. Asi. Ale nezeptá se. A žena neřekne. No ne, tak jako, a co by se měl zeptat? Ty menstruuješ, Jaruno? Myslím, že je to přirozené. Stejně tak, vám se to zdá přirozené? Rozhodně. Tak jak no se mění čtyřiroční období, tak... Řekne, prostě... mě je špatně, řekl, ty menstruješ, ne, já mám angínu. Teď ještě jde o to, abych se třeba kolegyně nezeptal třikrát za měsíc, to by bylo a tak jednou se třeba trefíte. No.
No tak pojďme tady na to. Takže začneme když jsme v té menstruaci jako ženy, tak já tady mám nazvané, aby to znělo hezky, jako že je to vědma. Žena je prostě v těle vědmy. To je, a je reflektivní to taková, vědma. Ano, je to taková stará, moudrá žena. Takže v tom období? My jsme v těle stařeny. Takže vy jste v tom období v těle stařeny? Takže žena jako stařena potřebuje víc odpočívat, potřebuje klid, je taková víc. No to i muž stařec chce víc klid. Čili když je žena v tomhle období, tak je v období reflektivní vědmy, odpočívá, polehává. Přesně. Je to taková ta pasivní, kdy nás nebaví do společnosti, nebaví, kdy chceme být spíš sami, možná s rodinou. Čili spokoje spíš. Užij si to sama. Tak, ano. Raději zavřít dveře a dopřát opravdu klid. Dobře, a pohodu. Aha, ona si tak bude. Jak dlouho to trvá asi? No, každá žena je jedinečná, takže každá žena může mít menstruační fázi jinak dlouho, ale obvykle je to 1 až 6 dnů. 1 až 6 dnů? No, to je dost, jako. Protože to máme jenom jednu fázi, že? No, pak jdeme na další a když vlastně... Ta další to když je si teda... správně odpočineme během menstruace, já to podotýkám, protože ne všechny ženy vnímají menstruaci jako čas odpočinku a většinou se snaží prostě i při menstruaci podávat výkon, pracovat, starat se o rodinu. A to se nemá tady zejména v téhle fázi. Může, ale potom se může stát taky to, že když přijdeme do té další fáze, kdy máme být v těle té mladé dívky a máme být plné síly. Počkejte, to je fáze předovulační. To je fáze předovulační, po menstruaci, fáze dynamická, fáze mladé dívky. My máme čili být... vyletí najednou z toho pelíšku. Má být plná síly. Odpočatá z té babky stařeny. Rovnou do dívky. Jezdí dynamická dívka. Chaves! Je to tam. Je tam energie, výkon. A já řeknu, jaký to bylo, kotě? A ona řekne, pokud si správně odpočinula, skvělé. A nebo, máme to za sebou! Bravo! No a jak, tak to je dynamická, čili dobrá nálada. To je super třeba i v práci. Je možný, protože... že některé ženy přeskakují tohle období? Jako, pokud si neodpočine, tak pak se může stát, že bude... Že se protáhne stařena. No, protáhne se stařena. Pak třeba no, může úplně přeskočit i další fázi. Se stařenu. Může se stát. Ježišmarja. Čili ono, když se to prošvihne, tak ona je 14 dní reflektivní vědma. Skoro by se to tak dalo říct. Co u vás novýho? Nic, my jsme se nedostali ze stařeny. Dobře, ale když je to dynamická dívka, tak a to se s ní mají ven? A tady, já si myslím, že ona sama půjde ven. Sama protože, půjde ven? No, jako, ona půjde těle... sama ven? Ona je 8. Žena je v této... Žena je v této fázi hodně sebejistá a je taková jako samostatná. Jako až napoukaná, myslíte trošku? To bych neřekla. Já si myslím, že ona má takový výkon a vlastně takovou energii, že ten muž jí nestačí. Takže proto mu možná nikdy sebou ani nevezme. Jo, čili jen čumí. Ten muž. Jak z babky skočila do té dynamické dívky. No. A jak se to projevuje doma třeba, že lítá hodně tak po bytě? Doma se to projevuje tak, že najednou prostě chce třeba to malování se musí udělat hned teď. To už se nebude dál odkládat, protože je potřeba to udělat hned teď. Jo. Musí se hned teď všechno spravit, hned teď vyřešit v práci taky. Takže to takový tlak na výkon, tlak na akci. Aha. A my jsme takový muži v této fázi, by se dalo říct. Jo. A to taky, zase je to 4 až 6 dní. No, je to zhruba ten týden. Jo. Ono je to krásný, že vlastně, jak na to koukám, každý týden s ženou je jiný. Úplně. Mě nikdy nenapadlo, no to nevadí. Ale, čili to je dynamická. No a dostáváme se do ovulační fáze. A to je fáze, kterou muži milují, protože tady se ženy stávají najednou takovýma těma empatickýma ženama, matkama. A taky se, nemůže to vypadnout některý ženě někdy? Nebo, no. Nebo že to má slabou linky, jenom tuhle fáze? Tak může samozřejmě, záleží vlastně, jak prošla těma předchozíma fázema, ale většinou opravdu tady najednou nám ten muž jako až tolik nevadí. Bro, najednou... až tak? Tak to je nádherný. Tak to je nádherný. Čili muž vlastně je přítel najednou vítaný. No dokonce to je fáze, ve které chceme jít do společnosti, takže tady je naopak skvělé, když tu ženu někam vezmete. Když vezmete na nějakou party. Pardon, akci. A to trvá jak dlouho? 2 hodiny nebo jak dlouho? Zhruba tak týden. Taky týden? Je to asi tak týden. Čili to naopak chce ven do společnosti. A to jí to baví. Baví mluvit s lidma,
i s tím manželem dokonce doma, s dětma. Najednou ty děti chápe, dokonce i pubertálně. Mám dceru 18 let a najednou v této fázi prostě ty její potřeby chápu, všechno rozumím. No ale třeba to tak máte jenom vy? No, nemám. Ne? Ne. No tak dobře, to víte, já se v tomhle tak nevyznám, ale... Jako ovulace je od přírody, jako je to fáze, ve které můžeme být oplodněné, jo, takže... No já tohle myslím, všechno že... jsem slyšel už. I to tělo samo vábí ty muže, jo, takže v této fázi třeba... No tak může vábí tělo v různých fázích... To jo, ale v této fázi muži si myslím, že nejvíc. Často ani nevědí o těch fázích těle. Je prokázané, že pokud žena je v této fázi, tak ty muže přitahuje daleko víc než ještě v ostatních fázích. Oni to jako nějak cítí, jo? A myslím si, že ano, navíc žena v této fázi má tendenci a snahu se lépe oblékat, chce dobře vypadat, takže si dá šaty, dá si červenou rtěnku. To znamená, že tu fázi má vždycky, když jde z domu, ne? No, možná některá ano, jo. Pokud není doma třeba no. Úplně spokojená. A zase je to 4 až 6 dní. Je to zhruba ten týden. A dostáváme se na tu... předmenstruační, no. Kreativní čarodějka, tam říká. A to je čarodějka a to je taková ta fáze, kterou zas naopak jako vy muži moc nemusíte a některé ženy taky ne, protože v této fázi jsme hodně kritické. Takže jo. Najednou nám zase ten chlap začne vadit a vadí nám dost. Jo, takže... jo, já jí můžu říct, co jsme byli před 3 nedělama. No, ty jsi v předmenstruační fázi a to odnáším. No ale ono to tak možná někdy je. Takže ono je dobré, když si to ten muž nebere osobně. No a vy máte taky nějaký kurz pro muže v tomhle jako? No, nemám přímo kurz, ale mám tady třeba i knihu, ve které je jedna kapitola pro muže. Jo, protože oni by stejně asi víc o tom nechtěli číst. Jo, nevím, no, jak jestli to bylo. Tak můžete se třeba doma po večerech. Cyklická žena. No. Jak využívat svůj lunární cyklus, no tak to pro mě není. Tam je ta kapitola jenom pro vás. Aha. No ne, ale já jsem tam... No. Tady jsem třeba si čerpal z těch vašich znalostí. Jsou ženy, které se v období premenstruačního období chtějí každý měsíc s partnerem rozejít. No je dobré, pokud je to jenom v této fázi, tak je to v pořádku. Horší, pokud je to ve všech fázích. Když je to... Tam už fakt jako k tomu rozchodu dojde. Čili já si podle kalendáře můžu říct, to chtěla tady. No. Tak to je premenstruačka. Jo. A je to v pohodě. Pak si to nemusíte brát osobně. Ale pokud jako je to pořád a třeba i v jiných fázích, tak už je potřeba se nad tím zamyslet. No dobře, ale teďko, prosím vás, vy chcete teda, aby ten muž to chápal nebo to, ale jak to zařídit? Nebo jako, že by si muž ved taky ten kalendář tajně? No, ono je ideální třeba použít jako takový to cyklický magnet, který si dáte na ledničku. My ho máme doma na ledničce. To je řešení. No. A my to dáme na lednici. No. A já no ne, ale já myslím, že tady budou data. Ono stačí, když je tam ta fáze. To už se naučíte pak jako poznávat a stačí, když tam vidíte tu čarodějku, už víte. Jako. Že si to dáme na lednici a žena to vždycky ráno pootočí. No. A já přijdu jenom nenápadně. A už víte. Řeknu ajajaj. Tak já jedu na hory na týden. No a někdo půjde okolo, zavadí o to nechtě a já řeknu, co děláš? Seš ve fázi stařený, já tě šetřím a... Já si myslím, že stačí 2-3 měsíce, když to budete správně otáčet a pak už nemusíte ani točit a víte. No dobře, ale myslíte si, že je potřeba, aby to vůbec muži znali? Jako? Já si myslím, že jo. Jo. Protože pak právě začnou tu ženu víc chápat, jo. Oni najednou ji poznají. Poznají ji úplně z jiného pohledu, protože jako my se v sobě dost často ženy nevyznáme. A vůbec si nechceme ani připustit nějaký menstruační cyklus. A ten muž se v nás už vůbec nevyzná. Vemte si třeba... I v sexu. Jeden týden uspokojíte... Dneska bych se věnoval zatím jenom. Uspokojíte partnerku nějakým způsobem a za týden za 14 dnů jí to vůbec nevyhovuje. Ne, tak dneska nebudeme tohleto tak. Ale to zase se sejdeme příště, pak dostanu jiný magnet a budu mít ale vedle říci. Magnety! Já už to vidím, jak stojím doma před lednici, jak jsi... Počkej, já to mám tadyhle blbě, ale... No ale tak na druhou stranu je to věc cyklická, čím se opakuje, čili když se jednou chytím, tak už bych to mohl vlastně... Přesně,
To je to, co říkám. Jeden, dva měsíce budete správně otáčet a třetí měsíc už víte. No tak mě to dneska stačí. Moc krát děkuju. Dagmar Kožinová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skánu. Buď tady v divadle Archa, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Myslím, pánové, že to bylo velice zajímavý, ne? Jo, rozhodně. Určitě. Martine, mohl jste z toho možná být chvíli, máš vytřeštěnej. To bylo vidět, nebo? Ne, tak si tak domnívám. Byl to jsem. František, ne, to bylo. Mě to spíš zajímalo, jak by to fungovalo v tom v ženským fotbale. Víš, co by si musel mít? To by si musel trenér, ty by musel být úplně psychopat. No ten má, no ne. Ježíši, mada, kam to by ti? Zůstaň tady, pocet, co děláš? Ty seš čarodějka, pocet. To by Františku začínalo takhle. By tak 11 koleče, že by řeknu vám sestavu. Ha, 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 ha